zase než, e, že pracuje na Centru pro teoretická studia, což zase děkuji jako centru, vlastně, jak, jak jako udělala bohatý program z jednoho pracoviště a kolik věcí tady odeznívá vlastně a je to obdivuhodné, že na jednom pracovišti jako jsou tak tolik zajímavých lidí a, a jsem za to moc, moc rád, že, že, že mají k EDU dlouhodobě blízko a a moc za to děkuji. Takže Petr Pokorný a jeho přednáška Ekologická tvořivost prostřednictvím ohně. Děkuji, Michale. Tak, já musím se nejdřív odizolovat, tam se totiž vytvořila paralelní diskuzní a přednášková skupina na téma umělé inteligence vedle. A teď je hrozně těžký, že tady stojím zrovna v tuhle chvíli, že o co odeznělo takováhle jako chytlavé a dneska takovéhle in, Téma, že umělý inteligence, navíc vědomím toho, že třeba už že Honza Romportl už nás odkázal diskuzi, jak, ať, ať teda diskutujeme s AI, že jo? až se ho zeptáme, co by na to řekl Jan Romportl na tyhle otázky, tak příští rok třeba už tady bude ta obluda sliská místo nás přednášejících a, a za další rok třeba už tady bude jenom ta obluda. Takže opravdu. Ja, to, co teď mám připravený, je návrat zpátky na zem víceméně k přízemnějšímu tématu a hmatatelnějšímu, a to je, to je oheň sám. Oheň ne v metaforickém smyslu, jak jsme to měli doteď ve včerejších přednáškách, hlavně, ale opravdu oheň jako takový, oheň, který konkrétně řádil ani ne před rokem v českém Švýcarsku a to, tolik to téma u nás popularizoval, ale jak uvidíme dál, oheň, který je tady s náma už strašně dlouho a to, co se stalo v minulém roce, je podobně jako s tím AI, o specialisti už dávno, že jo, vědi, Těhle věci si všímají, ale do té veřejnosti se to dostane až v okamžiku, kdy to nějaká událost a jako těžko ji samozřejmě předvídat, zvlášť do budoucna, tak nějaká událost to vlastně do toho jako mediálního prostoru dostane a začne se o tom mezi lidma diskutovat. Takže to se zhruba stalo tomu, tomu ohni a ta diskuze je, je, se točí, protože to bylo právě v Národním parku, v Národním parku, který postihla kůrovcová kalamita, která byla způsobená mimo jiné tím dlouhodobým půdním suchem, který jsme tady měli a snad už nám nějak, teda jako pomalu, ale velmi pomalu končí, že jo, to, to půdní sucho jen tak neodezní, i když třeba teď je takhle deštivý jaro. Tak vlastně stalo se to v Národním parku a je to bohužel teda podobná situace jako s kůrovcem na Šumavě před lety, kdy vlastně se dostáváme do, do problému, že zkrátka určité zájmové skupiny chtějí té situace využít k tlaku, ke zvýšenému tlaku na Národní park a na ochranu přírody jako takovou na změny zákonů a podobně. Takže, takže skutečně to je aspekt věci, který já tady vůbec nebudu rozmazávat a podívám se, protože já tady jsem si uvědomil, že vlastně já tady často jako mluvím o věci, který reálně nedělám, jo. A dneska vlastně tomu tak nebude. Já teď budu mluvit vlastně o věcech, které opravdu dělám a dělám je s kolegy, tedy samozřejmě poměrně dlouhodobě. A to je mimo jiné, obecně je to paleoekologie, čili prostě pohledy do velmi dávné minulosti, z našeho pohledu zase pro geologa, úplně u tvrdýho geologa, to žádná dávná minulost není. O, tady teď mluvím o tisíciletích, maximálně desítkách tisíc let, takže to bude ta perspektiva a téma bude ten oheň, to znamená požárová paleoekologie. Jo, dlouho Pohled prostě okem jako na tom stroji času pomyslném na požárovou historii v našich krajích, to znamená středních zeměpisných šířkách, severní polokoule by se dalo říct, ale úplně konkrétně vlastně tady v našich českých zemích. Jo? Takže to bude dnešní téma. Já tady připomenu jednak tou úvodní fotkou, už to připomínám, tu jsem udělal asi necelý měsíc po tom velkém požáru v Českém Švýcarsku, ale hlavně takovou sérii fotek, které jsou z Fotopasti, která ten požár přežila. To znamená, vy tady teď uvidíte, a tím chci evokovat tu událost konkrétní pro mě jsou ty fotky fascinující, vidět vlastně do nitra požáru, tamhle máte datum, 25.7., to je, ten, to je v podstatě druhý den požáru, jo? ona nebyla v tom ohnisku u Hřenska, byla umístěna konkrétně v Německu, já jsem to dostal ty fotky od německých kolegů ze Saska, kterým tam ten požár trošičku takovým jedním v podstatě výsadkem, to lítají celý koruny stromů, hořící vzduchem na velký vzdálenosti, když je ten velký korunový požár, takže ono to fakt jako bomby prostě bombarduje okolí a tam v tom Německu za Grosser Winterbergem to fakt tam jako zapálilo vlastně jeden kus lesa, který je tam úplně izolovaný. Tam byla ta fotopast. Jo. Takže tady vidíme pozdě odpoledne, objevuje se tam zvěř, evidentně prchá e, před požárem, který je někde zatím ještě za rohem. Teplota 30 stupňů. Na to, že je prostě čtvrt na pět odpoledne, je to docela dost. Ano, bylo vedro, bylo sucho, foukal, e, foukal e, západ západní vítr, ostrý západní vítr a bohužel den předtím začalo hořet v Línský rokli nad Řenském, přesně na západě toho uschlého kůrovcového území, který bylo částečně vytěžený, to dřevo ale částečně nevytěžený, hlavně terén komplikovaný a hlavně když fouká v pískovcových skalních městech, tak si umíte představit ty průvany, ty jaký komínový efekty a když do toho začne hořet, tak tím spíš Jo, takže v zásadě situace velmi, velmi e, jako citlivá na to, k čemu tam došlo. Takže se teda podívejme na tu sérii. Zvěř prchá a tady už se nám začíná zamlžovat obzor, něco se tam děje a skutečně teda oheň přichází, teplota roste na 36 stupňů, e, překvapivě málo na to, jak je oheň blízko. Jo, tady 40 stupňů už a hoří už přímo pod kamerou, která to ovšem přežila. Jo, 41 stupňů je tam zakouřeno, není vidět prostě téměř na krok. Uh, tak, teplota dál roste, ale oheň už vlastně přešel. Už to tam tak jako ta jednotlivá ohniska doutaj a blíží se večer. Jo, jsme v červenci, takže ještě není úplně se nesetnělo, ale je přesně 21 hodin večer. 50 stupňů, no a v noci to vypadá takhle, to je úplně úžasný pohled, že jak to tam šel, jak hoří na těch kmenech, že byl to korunový požár, takže i v korunách. No a ráno tam potom to vypadá tak jako tiché, prostě ráno pouhých 29 stupňů, pouhých v uvozovkách, no a pak tam přichází hasiči a dohašují ty zbytky, zbytky těch ohnisk, které tam zůstaly. No, ten a ah, tady to taky dobře, ne, tady si všichni stěžují, že je špatně vidět. Na detaily v prezentaci, tady taky ta zelená, která tady na obrazovce je zářivě zelená, tak tady splývá s mapou. Jo, takže bohužel tam toho moc nevidíte, ale to jsem z program Kopernikus, že Evropský kosmická agentura spolu s Evropskou komisí provozuje, tak má takový krásný predikční, ale i jako historicky se můžete podívat na data o všelijakých rizikových faktorech. Tady jsem si zobrazil požáry a co byste tam měli vidět a nevidíte, je to, jak v červenci, jenom v červenci, to je pro červenec 22 loňského roku, kdy právě zuřil ten požár v českém, Švýcarsku, tak kolik požárů takových bylo po Evropě? Prostě strašně moc a to nejen v tom tradičně hořícím suchém středomoří, ale vlastně všude po Evropě, hodně v Británii, v jižní Skandinávii a viděli byste tam někde prostě tady, že jo, i ten v Českém Švýcarsku. Jsou tam odlišený podle velikosti, takže byste zjistili, našli za prvé tisíce požárů. Tu, v tu chvíli hořících a za druhé byste zjistili, že ten v Českém Švýcarsku nebyl největší zdaleka. Ono těch šice 1500, zhruba 15 hektarů schořelé plochy je docela hodně, ale kousek na sever v Sasku v jednom prostě běžném hospodářském lese, kousek od tamtuď, schořela asi dvakrát taková plocha. A celkově v tu dobu hořelo 860 tisíc hektarů v Evropě. Jo. Takže požáry jsou úplně běžná věc. To je jeden poznatek. Ano, v tomhle suchém roce i v suchých letech předtím se jejich aktivita jako významně měřitelně zvýšila, ale ne zas až tak dramaticky, prostě hoří pořád. Tady jsou data konkrétně už pro České Švýcarsko, časově seřazená ta časová osa, to je teda z jednoho článku kolegy Martina Adamka a Čaploviče, Spol to jsou požároví ekologové, v podstatě, kteří se zabývají těmi věcmi recentně, to znamená ne do, toho, do té časové hloubky, až tak jako já, ale tady, tady se podívali na data z Českého Švýcarska od roku 1982 až 2014, ten, stán, ten článek je z roku 14 počet požárů. Tady ty nejnižší sloupky jsou jedna, takže v daném roce hořelo v Českém Švýcarsku větší požár, to je víc jak, víc jak myslím, 10 hektarů. Jo. Tak hořel jeden, ale v některých letech třeba až, třeba až pět, šest. Takže vidíte, že ani v tom Českém Švýcarsku to vlastně není úplně vzácná záležitost. Tady myslím třeba tady, o 12 je ten slavný požár nad Jetřichovice, a na Havraní skále, která nám dnes tak pěkně a Všichni fotografové to fotí, jakože to je ta krása, jo? to je ta příroda. Jako je spousta fotek koluje na webu jako z Českého Švýcarska. To si hned každý všimne, že je to nádherný a hned to fotí, protože to je fakt jeden z nejlepších pohledů z té maríny skály nahoře od altánku. Jo? A přitom je to vlastně, vlastně požárová plocha z roku 12. Uh. Další, takový asi třetí důležitý poznatek vstupní je ten, že požáry v Evropě obecně, včetně Středomoří, zapaluje prostě člověk. Přirozeně vzniklý požáry téměř neexistují. Jo. Málo kdy jsou, jo, občas neznáme příčinu, pochopitelně se to nedošetří, ale prostě předpokládáme, máme velmi silný předpoklad a důvodný, že prostě zapaluje to člověk od blesku, málo kdy chytí, od já nevím, odhozené hodna láhve, které jako čočka že jo, něco zapálí, tak je to vzácné je. Prostě všecko jsou to požáry způsobený lidma. Ty přirozené se v Evropě a vůbec v mírném pásmu skoro nevyskytují. Na druhou stranu, ty požáry, které zapaluje člověk, na druhou stranu jiní lidé hasí, pochopitelně, že jo, říká se jim hasiči. Uh, od toho jsou a jsou v tom extrémně účinný. Zvlášť v českých zemích, kde má tradici to, tradici hasičstvo, jsou skoro v každý vsi, že jo, mají to prostě pod palcem. Takže to v tom extrémně účinný, takže na druhou stranu, že se požár vymkne kontrole a stane se katastrofickým, je pochopitelně velmi vzácný a český Švýcarsko byl. Tam se zetkalo asi téměř deset jako silných důvodů, proč to tam dopadlo, jak to dopadlo, když možná, já nepopírám ani, e, i když nemyslím si, že je to fakt důležitý spolu třeba s autory zprávy, která o tom vyšla v loňském listopadu pod redakcí Jakuba Hrušky z Czech Globe a z ministerského jako úřadu, kterým je Česká geologická služba tak tady tam jako v zásadě vyznívá ta jejich zpráva, takže to nevytěžený kůrovcový suchý dřevo, který tam stálo nebo leželo v lesích, za, jako důležitým faktorem nebylo, možná nebylo faktorem vůbec žádným. Já si myslím, jako nevidím to až tak jako ostře, tu jeho jako roli, že by nebyla, jo, ale byly tam mnohem podstatnější faktory, určitě. A bylo jich spousta, takže proto to tam tak dopadlo. No, to je ta havraní skála, takhle vypadá tedy, když jsme tam byli s kolegy, no je to asi 10 dnů dozadu, takže ještě, že jo, nezačalo jaro, takže tady krásně vidíte, tady to je to požářiště, že jo, tady tohle už jsou mrtví jako kůrovcový smrky, jo, tady to kolem, ale tohle je to starý požářiště z roku z roku 2012, konkrétně. Ne, pardon, já jsem se spletl, to není 2012, 2006, to je starší. To je starší, to je z roku 2006, takže už je to uh, 17 let, že jo. Uh, 22. června 2006 tam ten požár vypukl, jo, ne, nebyl veliký, ale na, na tehdejší dobu um, jako významný, protože byl blízko vsi, foukalo tím směrem, že jo, všichni se obávali o ty dřevěný um, hotely alpského stylu, co stojí v Jetřichovicích, dopadlo to naštěstí dobře, podařilo se uhasit a od té doby je to skvělá plocha experimentální, ta je prošpikovaná, ona není zase tak velká, jak všude tam zakopáváte vodu, různý měřící staničky a kolíky stálých prostě bodů od kolegů, který to tam monitorují, sledují tu sukcesi, která tam vlastně už téměř 20 let běží. Všimněte si, v interiéru jsou tam hlavně břízy, ale leží tady ty staré kmeny, které neschořily úplně, jsou jenom ohořelé a do dneška tam leží. To je informace, která se nám bude za, chvíli, za chvilku docela hodit. A co se nám bude hodit především právě ten pohled do vzdálené minulosti, který poskytuje paleoekologie. Tady jsou kolegové, jo, jakoby, jakoby na pomyslném stroji času, že jo, tady máme time machine z nějakého jako steampunkového obrázku takového, tak ten samozřejmě nemáme, ale svým způsobem jo, protože tady je třeba kolega Vojta Abraham nebo Přemek Bobek, jo, my spolu vlastně děláme, Vojta Abraham ještě začtím začal jako můj diplomant, zrovna v Českém Švíci, Výcarsku, s vegetační a právě požárovou historií, to už vlastně na diplomku, a to už je docela dávno. A od té doby poměrně intenzivně pracujeme na těchto tématech v právě v pískovcových skalních oblastech, protože jsme zjistili, že tam je zaáta ta požárová dynamika docela intenzivní, což je z těch důvodů, které už jsem zmínil taky. To je prostě ten relief, který těm šířením těch požárů vlastně dost napomáhá těma různýma komínovými efektama, navíc jsou tam na hranách skal velmi výsušný stanoviště těch suchých borů, že jo? a borovice sama o sobě je na požáry docela dobře připravená, vlastně i adaptovaná, jo? protože ona ty jejich pryskyřice sice snadno jako chytnou, ale zároveň hoří tak prudce, že vlastně on ten požár sami vlastně požár sám sebe zháší. To je na úrovni toho požáru konkrétního, toho, když se na to díváte v v tom okamžiku docela důležitý faktor, ten oheň si v podstatě sám spotřebovává kyslík a sám se jakoby zháší, jo. takže e, v australský buši třeba ty terpény jsou tak hořlavý, že vlastně ten oheň jakoby sám sebe potlačuje a není to ta dynamika, jak nám ukazoval Petr Tureček, e, která by měla nějakou tu exponenciální faktor že jo, šíření třeba. No, takže tady se kolegové dívají do, budu, do, do minulosti, teda vzdálený, a tady je potřeba trošinka, aspoň základní troška teorie k tomu, co vlastně sledujeme, když sledujeme ty uh, požárovou historii. My pochopitelně nesledujeme jednotlivé požárový události, což je, když zrovna někde hoří oheň, že? když hoří les. Uh, to je tahle střední úroveň. Wildfire, to znamená divoký požár někde v lese, který se odehrává. Tady je ta uh, vertikální osa je prostor, jo, metry čtvereční, kilometry čtvereční, stovky čtverečních kilometrů. Tady je čas, sekundy, dny, dekády a tak dále. Jo. Takže ty ohně se odehrávají na úrovni prostě čtverečních kilometrů řádově a v řádu dní. Jo. A podmiňuje to, o tom už jsme taky mluvili, samozřejmě dostupnost paliva, jeho kvalita a tak dále. Uh, počasí, jo, to tady hrálo důležitou roli v České švýcarsku a ta topografie, jo, to už jsme taky zmínili v případě skalních Měst Pískovcových je zvlášť příznivá uh, těm, uh, těm lesním požárům. Na nižší úrovni je to uh, úroveň toho plamene. Jo, to je ten případ, kdy řekněme hořící terpény na Borovici způsobí, že to tak jako sice blafne, ale rychle to uhasne, protože si to spotřebuje kyslík. Takže to je ten kyslík, to jeho dostupnost, kvalita toho, co hoří zase, a teplota. Tam už jsme na úrovni toho, kdo škrtnul sirkou, že, nebo odhodil cigáru, nebo něco takového. Jo? Ale to my nestudujeme jako paleokologové. Na to naš, ty naše nástroje nejsou dostatečně jemný, citlivý. My studujeme něco, čemu se říká, a to je tady centrální pojem, říká se tomu uh, požárový režim. My studujeme požárové režimy. Čili v podstatě my studujeme dynamiku výskytu, hlavně teda téhle úrovně. Jak se tahle úroveň přepisuje a sumuje na tu úroveň vyšší stovek čtverečních kilometrů, to už jsou jak hoří celé krajiny, jo, celé kusy prostě krajin a v čase, který je rozhodně delší než dekády, dekády jsou často jemnost našeho vzorkování těch jako i když jsou výjimky, za chvilku ukážu, kdy můžeme být i přesnější. Ale jsou to často spíš staletí. Jo. Pak už můžeme hovořit o těch požárových režimech, které už jsou spíš než počasím podmíněny klimatickýma podmínkama, samozřejmě obecně vegetačníma podmínkama, jestli je tam spíš borovice nebo spíš buk třeba a samozřejmě ignitions, jak často to někdo zapálí. A tady schválně zase říkám někdo, protože to jako příroda nám jako les málo kdy zapálí. Velký požár začátkem 90. let na Slovensku teda, ale téměř u našich hranic, že ona jižní, se blížil jižní Moravě, ten byl obrovský, ještě větší než ten českým Švýcarsku, tak tam to zapálil nějaký uh, hnící stoch slámy, jo, ale to je taky antropogenní faktor. Jo. Takže to je jenom trocha, které k tomu. Teď budeme mluvit vlastně o požárových režimech celých krajin. Jak to zkoumáme? různě. Máme na to spoustu různých, docela jako pěkných metod, takže například nálezy starých kmenů, který prostě, když prošly ty stromy požárem, ale přežili ty jednotlivé požárové události, tak se jak si, ohořel třeba kmen, ale zahojilo se to a strom rostl dál. A my to potom v jejich letokruzích poznáme jako takzvané požárové jizvy a z kvantifikace těch požárových jizev dokážeme právě říct něco o tom požárovém režimu daného místa. Tady třeba konkrétně to je ve středních Čechách, někde na Kladensku a tam se těžila rašelina a dotěžili se... Na spodní vrstu začalo jim to lámat ty radlice těch těžních strojů. Tak toho nechali a odhalili tím vlastně in situ stojící uh, borový les starý 10 tisíc let. Takže my se můžeme podívat 10 tisíc let dozadu na, na to, jak vypadala požárová dynamika borového lesa, a to díky vlastně průřezům, těch, těma borovicema, takhle vypadá požárová jizva. Jo. Tady to ohořelo, no a potom to tady taková jako, takový, se to jako zacelilo, ta jizva zarostla a pokračovalo to dál. Takže tady máme na jeden jediný rok přesně datovaný požár, protože my na to máme provedenou s kolegou Pavlem Šamonilem z Brna a Spol dendrochronologickou analýzu taky, takže my ty kmeny máme datované nejen relativně vůči sobě podle letokruhu, ale i absolutně. Jo? Takže prostě víme, jak je to staré s přesností na rok a můžeme ty, ty požáry počítat. Takže tady vidíte naší vlastně křivku, která je sumární. Jo, tady prostě tyhle ty, jako čáry v tom grafu horizontální představují věk každého z těch analyzovaných stromů. Tady jich je asi 30 analyzovaných. No a tady máme zrekonstruovanou šíšku letokruhu sumárně pro celou tu dobu, to je v podstatě klimatický záznam, že jo? to je dendroklimatologie, no a tady máme potom nějaké události zobrazené. E, jo, prostě um, větší um, uvolnění, uvolnění znamená, že ten strom najednou začne rychleji růst, což nemusí být daný klimatem, to může být tím, že třeba sousední strom umřel a tomuhle se dostalo víc světla, jo? nebo naopak supresy, něco ho přerostlo, začali na něm hlodat nějaký roučci, jo? začali ho trápit a podobně. No, ale jsou tam i ty požárové jizvy, no a ty, jsou, ty jsem tady označil těma červenýma čarama. Vidíte tam jistou pravidelnost. A nejen, že je to pravidelný, ale když si průměrně vememe vzdálenost dvou požárových událostí, tak je to v průměrně 30 let. Každých 30 let ten, ten porost dostal prostě, jako přešel požárem. To je docela často. Ale nevíme v tomhle případě, co to je za požárovej režim. Je to způsobený člověkem, není to způsobený člověkem, no, asi spíš to je způsobený člověkem, protože jak víme, u nás fakty přirozený požáry, zvlášť takovouhle frekvencí moc často se nevyskytujou. Na druhou stranu je to Borovice, jo, ale zas kdo by to zapálil, nebo co. Jo, takže předpokládáme antropogenní požárový režim, ale 10 tisíc let dozadu, to je mezolit, to jsou ještě lovci a sběrači e, starého holocénu, že jo, to je tisíc let po začátku holocénu. A nemáme pro ně, bohužel, tady na tom místě doklady, je to asi tím, že tam, kde bychom je čekali, tak stojí městečko Stochov, legendární lodiště svatýho Václava, Slava, mimo jiné, který prostě nám zničilo ty archeologické doklady z období mezolitu, takže nevíme. Ale předpokládáme, že ta dynamika je antropogenní. Tady kolega Jan Novák, další člověk, který se tomu věnuje, ale jinou metodou, tak kope půdní sondu. Zrovna tahle půda je hodně hluboká, jak vidíte, on má skoro dva metry a zmizel tam celý. V těch půdách se nacházejí uhlíky. Uhlíky vznikají v tomhle čase, o kterým se bavíme, jedině požárem, to není jak uhlí s uhelnatěním postupným, to je prostě schoří dřevo. A ty uhlíky mají několik výhod. Za jako zachovávají se téměř netknutý po velmi dlouhou dobu, takže je můžeme najít, můžeme je přímo radiouhlíkově datovat, radiokarbonová metoda, že přímo každý konkrétní nález, když potřebujeme, rovnou víme, jak je starý, no a umíme je určovat, takže víme, co hořelo, která dřevina konkrétně prošla tím požárem a zuhel na těla. Takhle to vypadá na průřezech a právě z těch průřezů nebo lomů se to určuje. Jo, takže to je další metoda a tou se něco dozvíme, jak to vypadalo na tom konkrétním místě. Jo, Ten konkrétní porost v tom konkrétním místě, jak často prostě, uh, hoře uh, to místo na tom místě hořelo, a uh, co hořelo za dřeviny. No a mezi do paleoekologie patří vlastně svým způsobem i celá archeologie, takže o tom právě, jestli v daném místě působil nebo nepůsobil člověk nebo v daném úseku krajiny, se dozvídáme archeologickým výzkumem, pochopitelně. Takže tady máte třeba zrovna tohle, co to bylo v Pravčickém dole, jo, ten, který je vlastně hned u Pravčický brány, který tak vyhořel, tak tam je jeden obrovský převis, říkáme mu okrový převis a tady s kolegy zrovna vrtákem sondujeme do sedimentů pod tím převisem a připravujeme archeologický výzkum. Potom na archeologických výzkumech to vypadá takhle, to je vykopaná sonda, v tomhle případě 3 metry hluboká do výplně toho převisu a každá ta černá vrstva znamená vrstvu bohatou uhlíky. Takže buď to nějaký požár před převisem, anebo častěji sídliště člověka, který tam pálil ohně, udělal si tam ryby, že ho něco tam dělal, později třeba pastevci. No a jsou tam samozřejmě archeologické nálezy, takže tady třeba máte mezolitické pazourky, pazorkový nástroje, tady máte třeba ovšem v tomhle případě 3000 let starý mumifikovaný trus ovce nebo kozy, spíš ovce v tomhle případě, jo, takže víme, že tam byly pastevci, že tam byla nějaká salaš, byly tam ovce, z trusu se můžeme pomocí pilové analýzy třeba dozvědět, co ta ovce žrala, čili ona nám vzorkovala tu krajinu, procházelo to tou ovcí, pak se to tam uchovalo a my vlastně víme, jak vypadaly tehdejší pastviny. Jo, to jsou jenom příklady, je obrovská škála jako metod, který vlastně použijeme k, k získání dodatečné informace o fungování té krajiny, o druhovém složení třeba vegetace nebo ochování lidí tam a podobně a to, jak si využijeme pak při úvahách o tom, jestli to třeba zapaloval nebo nezapaloval člověk, a jak ten člověk vlastně, a proč to třeba zapaloval. Jo. No a nejdůležitější způsob vlastně analýz, který nás přivádí k té, k té dávné historii požárových režimů, tak jsou vrty nebo výkopy sedimenty. Tady kolega Petr Šída, Petr je archeolog, ale zároveň environmentální archeolog, taky spolu hrozně dlouho už na tom spolupracujeme, tak tady drží v ruce vrt sedimenty, to je rašeliniště v pískovcovém skalním městě, tam jsou v nějakých třeba zřícená skála zablokuje údolí, vznikne tam jezírko, to se zazemní a postupně tam naroste rašelina. A v těchto sedimentech, když vrtáte, tak najdete třeba, ono to tady není moc vidět, ale tady je několik takových jako černých, černých prostě šmuch na tom vrtu. Jo? A to, je, to jsou právě ty jednotlivé požárové události. Jo? Něco jako je požárová jizva v kmenu stromu, tak tady to vidíme v podobě často mikroskopických nebo drobounkých uhlíčků, které se usadily v tom sedimentárním záznamu a pod mikroskopem je potom nejen vidíme, tady máte třeba pilový zrno nějaké mrkvovité rostliny, jo, zrovna náhodou, a u toho jeden velký uhlík, další menší a plno malinkých. A to se dá nějak samozřejmě kvantifikovat. Jo? Počítat z hlediska plochy taky, poměr velkých ku malým a tak dál a dozvídáme se něco o požáru v ten daný okamžik. No a když zorkujeme jemňoučce a kontinuálně po sobě, tak vlastně máme zase informaci o požárovém režimu. Rozlišíme lokální požár někde blízko, malý požár blízko, třeba od velkého požáru dál, podle těch jako, distribucí velikostních uhlíků a podobně. Takže tohle je jako velmi důležitá informace. Navíc různý paralelní analýzy, o kterých může být plno, třeba určitý organický markry těch požárů existuje. Když hoří, tak prostě nám to jako vlastně uhelnatí. Jsou tam volatilní substance, které se ale ve vzduchu sráže. Je to v podstatě kouř, který smrdí. To jako víte, že když hořelo právě v českém Švýcarsku, tak jsme to cítili až v Praze velmi jako intenzivně, tak to jsou právě ty substance, které můžu analyzovat napříč těmi vrty třeba. Jo? Taky to samozřejmě můžu všechno radiokarbonově datovat, protože to jsou vrty organickými sedimenty. No a nacházím tam třeba, já nevím, spory pyrofilních hub. Jo. Na spáleném dřevu rostou určitý druhý hub, ty produkují spory, takže i podle těch spor hub třeba zjistím, že tam někde poblíž bylo, leželo dlouho spálené dřevo a, a podobně. Jo? Takže to jsou příklady. Tak. Takhle se to zkoumá. A teď se teda podívejme uh, konkrétně na výsledky. Tady vlastně na téhle fotce, ta mě fascinuje, protože to je fotka Jirky Irouška, který to fotí z Rogala. Má to na webu, normálně si můžete uh, nebeské.cz prohlédnout. No tohle je jako fascinující pohled směrem jako zhruba od Mezné, směrem na sever, takže tady někde je Pravčická brána, jo. Tady je Gross Winterberg, to už je na hranicích, tady je údolí suché bělé a tady někde začalo hořet jo, za rohem a celé tohle schořelo. To je součást toho požářiště, tohle je pravčický důl. Tady mimochodem je ten převis, jo, který se vám ukazoval tady ve stěně, prostě v tom schořelém dole. A tady třeba nahoře v pravčickém dole zase skalní řícení, takový jezírko, krásní sedimenty, v tomhle případě jdou teda jenom 3000 let dozadu, jo, protože tři tisíce let došlo k tomu, dozadu došlo k tomu zřícení, takže ten záznam není až tak starý, ale tři tisíce let slušný. No a uh, pak tady máme všude ty sondy s půdními uhlíky. Jo? to je příklad. My to jinak děláme ve všech českých, ve všech čtyřech hlavních českých pískovcových skalních městech, ale co je na tom úžasné na té foce, je ta, všimněte si ty obrovské jako, prostorový členitosti, rozmanitosti, jak tam ten oheň prostě vykouzl jakou nádhernou mozaiku. Jo? Já ještě se k tomu vrátíme, ale je to opravdu úžasná mozaika, ten oheň se chová jak živá bytost. Jo? Když to prostě funguje, ten čte dokonale, čte prostě tu krajinu vlastně a podle toho se, se vlastně chová. Jo? Takže to je jeden z aspektů, který vlastně jsou docela podstatní pak v úvahách o tom, jestli je to katastrofa, anebo je to naopak příležitost pravčickým dole se podívejme. Jo, veliký požár, jo, jasně, loňského roku. Ale docela velký požár na tomhle na nahoře mezi pravčickou bránou, která je tady, a tady závěrem toho pravčického dolu, který je tady, tohle všechno vyhořelo v létě 1842. A my když jsme udělali ten vrt, ten rašelinej vrt v tom jezírku, tak tady máme současnost, tady je to 2,5 tisíce let e, před současností a, a až zhruba 3 tisíce let tady. A tady máte v podstatě, jo, jak se interpretují ty uhlíky, musíte si tam udělat nějakou baseline, protože v každé vrstvě najdete uhlíčky. Jo, ale to je záznam, jak ta krajina hoří jako celek někde daleko a vy potřebujete statisticky odfiltrovat tohle z to pozadí od těch jednotlivých požárů, jo, jednotlivých událostí. To se tady děje těmahle křivkama, takže řekněme, tady jsou dvě nějaké statistické hladiny, co je ten baseline. My to vememe přísně, takže vememe jenom tuhle jako horní hladinu s velkou konfidencí a tady máme těmi křížky označený jednotlivý požárový události. Takže za těch tři tisíce let tam máme těch požárů. No, teď bych to musel spočítat, nepamatuju si to z hlavy, ale jak vidíte, docela hodně. A nejsou distribuovány úplně pravidelně, to taky vidíte, vyskytují se ve zhlucích. No a když si rozeberete podle časové osy, co ty zhluky vlastně znamenají, tak to jsou v podstatě zhluky dané zhlukama archeologické evidence. Jo, doba pozdní doba bronzová, lužická kultura, doba latenská je tam v Pravčickým dole a okolí docela jako často reprezentovaná v převisech právě. Jo. Byli to pastevci, který tam fungovali. Jo. Například tady tohle je jako středověk, jo. doba kolonizace tam, jo, která vstupovala i do těch zapadlejších míst regionu. No a tohle je pak novověk a tady je ten požár 1842, tady je jeho odraz v uhlíkový vrstvě, jo, to je takhle datovaný, pak ještě navíc nahoře izotopy olova, který datují velmi přesně. Jo, takže takhle se s tím pracuje a můžete kvantifikovat. No, my jsme si říkali, hezký, ale prostě my bychom chtěli jako baselines, my bychom chtěli pozadí, my musíme prostě jít někam, kde ty lidi nebyli. Jo, a ideálně do pískovcového skalního města, ať vidíme, jak tam hořelo nebo spíš nehořelo, jak se vyvíjela vegetace, jo, všechny možné parametry té krajiny a podle toho my si odrazíme pak ty antropogenní požárové dynamiky, ty antropogenní vlastně požárové režimy. Jo. No tak, kde archeologie si zatím ani neškrtla a je to pískovcový skalní město, to jsou adržbažsko-teplické skály. Takže půjdeme do adržbažsko-teplické skal najdeme tam sedimentární záznam, najdeme profily, budeme kupat půdní sondy. No a chceme zjistit nebo rádi bychom zjistili, že opravdu protože archeologické nálezy až do středověku, pak tam vznikaly ve středověku hrádky na okraji toho adržba, hrad Adržbach že jo, například, tak Archeologický nálezy nula. No takže předpokládáme, že tam skoro nehořelo a vegetace se vyvíjela přirozeně. Skvělý, budeme mít baseline. Sice trošku nuda, hledáme a nic nenacházíme, ale jako potřebujeme to. No tak jsme tam šli a tady to vyšlo v nějakém článku, který se jmenuje příznačně, a to vám rovnou teda napoví, co jsme zjistili k vlastnímu velkému překvapení. Jmenuje se uh, Manežování divočiny, uh, um, uh, uh disturbanční dynamika spojená s lidmi na holocénní škále odhalená ve vzdálené zalesněné oblasti České republiky. Jo? Takže v zásadě tady už slyšíte výsledek. K vlastnímu hrůze a překvapení jsme zjistili, čekali jsme divočinu a ona tam žádná nebyla. Proč? Protože tam celý holocen 11 000 let nepřetržitě hořelo, Jo, a nejen, že hořelo, ale potom, když jsme, a to nikdo před náma, jako takhle, ta dynamika není až tak jako divoká, co se týče, když to srovnáme třeba s českým švýcarským. Tady máme nula, to je současnost, tady máme 10 tisíc dozadu, jo, a úplně stejným způsobem je tady pozadí a jsou tu zrekonstruované ty jednotlivé požárové události za 10 tisíc let. Vidíte, že nás tolik jich není, ale zase se vyskytují ve zhluci, See? a nás zajímalo, co ty zhluky znamenají. No tak jsme tam provedli rozsáhlý archeologický výzkum, no a našli, zjistili jsme, že to nebylo zdaleka divoký území, že i v tom Adržbachu, že jo, studený, sychravý území, vysoko nad mořem, jo, žádná archeologie se tam do té doby nenašla, tak jsme normálně v převisech našli záznamy z období mezolitu, ještě lovce tady taky další fáze středního a mladého mezolitu a pak už tam byly nějaký asi zase pastevci od Eneolitu, to je vlastně e, jako doba měděná, až vlastně potom po e, Latén, po Kelty, že jo, pak nějaká e, Hyat, to znamená, pak to byla asi divočina opravdu na no, ve středověku, ta kolonizace, o který jediný jsme předtím věděli. Takže smůla jako domělá divočina vůbec divoká nebyla, ale tady ta analýza byla provedená pečlivě, tak jsme si třeba tady mohli analyzovat celý ty sukcese. Jo. To znamená, když jsme vzali ty jednotlivé požárové události a jako vlastně... Že jo, takhle, já tady vysvětlím teď trošku tyhle grafíky, to je totiž docela zajímavý. Jo. Ten první grafík, že jo, vždycky ten grafík, tady ten střed, to je okamžik nula. Okamžik nula je požár, hoří prostě. A tady potom jsou tady ty jednotlivý časový okna dozadu, to znamená před požárem a po požáru. Jo? A tam, co tady vidíte, tady to časové okno konkrétně je 12 let, takže po 12 letech se díváme na to místo. A, takže tady třeba tohle je gelasinospora. Gelasinospora je houba, která roste na spáleném dřevu. No takže není divu, že v okamžiku požáru tam najednou je plno a trvá dvě časy, časový okna ani ne, vlastně jenom jedno 12 let, než vymizí. Jo, prostě okamžitá reakce. Tady třeba, jo, co tady vidíme, tam pořádně ani nedí. Jo, krucifere, no tak to jsou bohužel, neumíme určit přesně, ale jsou to nějaký křížatý rostliny, čili brukvovitý, jo, reakce poměrně okamžitá. Ale tady třeba podle očekávání bříza, jo. Bříza nereaguje okamžitě, ale s nějakým spožděním 24 let je vidět, že už stihla narůst, že tam opravdu byla březina jak na havraní skále, přesně, jo. No, a ještě pozdější reakce borovice, to už je nějaká regenerace toho předchozího lesa, no a na nakonec tam teda expanduje a kvete vřes, jo, takže vřes, ale... A co je nejzajímavější teď? Jo, takže to vidíte vlastně, sukcesy dává to smysl. A není to v jednom bodě, po jednom požáru. To platí napříč všemi požáry za, de, za celých 10 tisíc let, jo. Ale co je zajímavé, není tam jenom požárová dynamika, protože tady v tuhle dobu do toho vstupuje ještě nějaký evidentně jiný faktor, protože se tam objevují pastevní indikátory, jako je, já nevím, třeba šťovík, jo, plevelé pastevní. Takže... Uh, těch Adržbašsko-Teplických skalách, přímo uprostřed nich, to je uprostřed těch skal, tak se docela intenzivně páslo už od Eneolitu. Jo? Už prostě posledních, posledních zhruba 4000 let minimálně se tam vlastně pase a je to nějak navázaný na tu požárovou dynamiku. To znamená, hoří, probíhá sukcese, ale než stihne doběhnout, tak z toho vznikne pastvina a intenzivně se tam pase, ale není to natolik intenzivní, aby to bylo dlouhodobě udržitelné, nakonec to zarůstá lesem, sukcese doběhne, ale dlouho prostě tahle fáze netrvá, další požár a znovu dokola. Jo? Takže to je, to je zhruba dění téhle požárově vlastně nejintenzivnější doby tady. jo. Eneolit až doba železná. Takže docela dlouho, dlouhý tisíciletí se to tam děje. No, tohle v zásadě nebudu rekapitulovat, to je jenom pilový diagram, kde jsem to chtěl ukázat, ty pastevní indikátory a ty různé houby. Jsou tam takzvané, my jim říkáme hovnohouby, to je skupina hub, které jsou specializované na trus e, bíložravců a to někdy dokonce třeba jenom domácích, jo, že opravdu některý rostou jenom na kravským, jiný na, na ovčím, jiný na koňským, takže my z těch spor hub dokážeme vlastně zjistit, co za zvíření. Zvířata se tam páslo, jo? například. Takže opravdu tohle je docela robustně doložený, to, co jsem teď říkal. Mimochodem, tady to je jeden z těch archeologických výzkumů, co tam proběhl. Je to úplně jasně zvláštní situace, protože my jsme vykopali tady Převis, že jo? jak to děláme ve všech pískovcových oblastech. Tady máme ty požárové vrstvy, které v tomhle případě znamenají etapy osídlení toho Převisu. Víme, co tam bylo za dřevo, čím topili, že jo? jsou tam dokonce i zbytky jedlejch rostlin, v době lovecko sběračky je to líska hlavně a bezinky. Jo, líska a bezinky byly dvě důležitý, dva důležitý stromy, které ty lovci zběrači mezolitu využívali a velmi intenzivně, aktivně a předpokládáme, že je dokonce manažovali, že je v zásadě pěstovali, takový proto zemědělství. Proto máme doklady teda ne tady, ale v Českém ráji konkrétně. No, ale potom lovci a sběrači končí, protože končí i lísky a bezinky, a začínají zřejmě ty pastevci, který prostě už se živili něčím jiným. Jsou tam opálený kůstky těch domácích zvířat. Jo. Ale není tam v celém tom záznamu jediný artefakt žádný výrobek lidský ruky, nic, je to jenom indikovaný tím, co jedli a náhodou to spálili v ohništi jo, a tím, těmi, těmi, vrstvami sídelním. A jsou tam třeba i ohniště obložená kameny, jo, vyloženě je to sídliště, ale vůbec no, pastevci dále hluboko v lese, jo, že skoro žádný artefakty nemají, maximálně organický, jo, takže prostě po nich nic nezbyde. To je ten problém. Jo. Proč jsme vlastně archeologicky nemohli dlouho v Adržbašsko-Teplickým skalním uh, území nic objevit. A přesto vliv lidí byl velmi teda jako překvapivě silný a intenzivní. No, když to se sumu dohromady, to je v tomhle článku právě, který hlavním autorem je Přemek Bobek, uh, tak, um, tak když to se sumu pro, uh, pro území České republiky, uh, to je vlastně taková první syntéza těch Poznatku o požárových režimech, požárové dynamice v České republice. Tady konkrétně máme data zatím jenom pro ty pískovcové oblasti, to jsou tyhle žluté fleky, no a pro horské oblasti, jako je Šumava, Krkonoše, že Český les a, a, a Slavkovský les a podobně. Vy tam nevidíte z dálky ty tečky, ale jsou to v podstatě hory versus pískovcové oblasti ve středních polohách. Tady, když si to sesumujeme, tak tady jsou ty požárové dynamiky za celý holocén, tady konkrétně za 12 000 let, tady je nula, současnost tady je 12 000 let dozadu, osa lineární pro pískovce a tady pro hory, osad stejná, jo, taky 12 000 let. A tohle je, řekněme, požárová aktivita. Jak často tam hoří? No, nejlíp to vidíte na téhle žluté křivce, to je frekvence jednotlivých požárů na nějaký ose, která v tomhle, no to nebudu vysvětlet, to je nearbitrální ne osa, ale taková v zásadě jako jeden statistický parametr. O to nejde. Ale čtěme to jako frekvenci požárů a vidíme tady dvě věci. V pískovcích hoří pořád, i když v některých Obdobích silněji a máme proto archeologické vysvětlení. Nejsilněji pak středověk a novověk, jo? kdy už došlo opravdu ke kolonizaci. Ale v horách to tak úplně není. Tam hoří hodně do určitého okamžiku, pak to úplně přestane, hory nehořej, a pak to zase začne v novověku. Jo? Hory byly kolonizované později, to je jasný. Jak to vysvětlíme? No jednoduše, v horách tady, a máme proto nálezy, žili mezolitickí lovci a sběrači, ty byly všude, ty využívali všechna prostředí, ale když přišel neolit, přišlo zemědělství, postupně ty lovci a sběrači vlastně vymizeli jak, nevíme, pravděpodobně zkrátka se splinuli s těmi zemědělci, no tak hory nevyužívali, zatímco ty nížiny, včetně pískovcových skalních měst, využívali dál. Tady ta požárová dynamika utichá úplně a Přemek Bobek, a já to vidím podobně, to koreluje s nástupem buku. Jenže to není triviální. Buk nastupuje v Evropě dost asynchronně, a jeho nástup je velmi často korelovaný s periodama právě zvýšený požárový aktivity. Takže já bych to osobně viděl tak, není to úplně mainstreamový názor, ale je o tom už docela pár článků: že buk je prostě takový plevel, který se šíří vlastně tam, kde lidé hodně vypalovali. Jo. Kom, má kompetiční výhodu. Proč? Že, jo, jsou dvě strategie. Strategie Borovice je snadno blafnout a neschořet úplně. Jo? A strategie Buku je odolávat prostě, ohni. To vidíme v českém Švýcarsku, proto ta mozaikovitost mimo jiný, jak bylo vidět na fotce z letadla od Jirky Rouška, prostě protože tam, kde byly ostrovy Buku, tak ty schořely je na okrajích, ale Bučinou už se požár nešíří. Zabilo to nějaký Buky po obvodu, ale uprostřed zůstala živá Bučina. Buky je skutečně velmi nehořlá. Takže zřejmě má kompetiční výhodu v krajině, kde hodně hoří. Tady vidíme třeba rozdíl. Jo? Tady se šíří v horách už za období té velké požárové aktivity už zhruba před sedmi tisíci lety. Jo? To je ta zelená křivka. Zatímco v pískovcích až 2000 let později. Jo. I ta asynchronost je podezřelá. Kdyby to byla jedna vlna šíření, jo, tak to převálcuje na všecko. Ale ono to je takový mozaikovitý a ta korelace s tou lidskou aktivitou je docela jako průkazná. Jo. Takže se nám zdá, že to by jako mohl být ten důvod, jo? tak to je zajímavé. Jinak lidská aktivita se čte tady, jo? tady jsou třeba obiloviny, jo? to je vyloženě z těch pilových dat, můžeme číst obiloviny, to je zemědělce, a tady planta golanceola, tady je to kopinatý, to je v zásadě pastevní aktivita, ale tu nedokážeme rozlišit divoký zvířata od domácích, jenom vidíme, že v těch dobách, kdy tam byly domácí zvířata, je pilu, pilových zrn toho jitrocele vodost víc než e, předtím. Jo, takže tady to máme. Bučiny versus bory. Dvě adaptace nehořlavé bučiny, hořlavé bory. Ostatně o těch borech víme na dokesku, to je Honza Novák právě s Jirkou Sádlem, tady už jmenovaným a spol. Tak víme, že třeba na dokesku tvoří něco jako požárový klimax. Opravdu tam jsou bory, které jsou tam celý holocen, buk tam nikdy nevstoupil. Je to takový jako stabilní stav, kdy neustále hoří a borovice toho profituje na těch písčitých půdách a nejen to, že z toho profituje, ale ty požáry zároveň dost mobilizují jako v té krajině živiny třeba, jo? takže zřejmě to je jeden z důvodů, proč je do Kesko tak extrémně chudý, protože jak tam pořád hoří a pořád, že, že dusík se snadno volatilizuje, zkrátka NOx unikne do vzduchu, to stanoviště přijde o docela velký množství dusíku v tu chvíli, fosfor teče, se uvolní a teče do, do, do Povrchových a spodních vod, to samý draslík, jo, vápník. Výsledkem může být retrográdní vývoj půd, takzvaný, to znamená, ty půdy chudnou a mění se z takových těch lesních, hnědejích půd na třeba v tomhle případě podzoli. Jo. A to je situace, která třeba zrovna buku moc nevyhovuje, takže zřejmě i proto ten buk tady prostě se nechyt. Jo ale jinde třeba na Mlínském vrchu nad břeňským rybníkem už je pěkná bučinka nahoře, jo, protože tam se chyt, tam, tam, tam byla jednak čepice z praše nahoře a jednak tam ty požáry asi ne, ne, nedolezly. Jo. Takže jako mohli bychom rozvíjet tady tyhle důsledky těch požárů, jak na vegetaci, tak třeba na půdy a vůbec na celou geochemii toho prostředí dál, ale mně přijde zajímavější jiný aspekt a to jsou sice právě ty souvislosti s těmi lidmi. Jo. Říkali jsme, že u nás přirozený požáry nejsou, zapalují to lidi. Vidíme téměř všude, kam jsme se zatím podívali, silnou požárovou aktivitu celý, pro celý holocén. Nemá smysl jít dál, protože teprve začátkem holocénu začalo to zalesňování. Předtím to byla ještě bez bezlesá krajina těch posledních mamutů a sobů a tak dále. Takže tam o požárech moc hovořit nemůžeme. Taky v našich záznamech vidíme, že požárová aktivita je té nulová, ale jak se začalo zalesňovat hned, prostě začal požárovej atropogení, zřejmě režim a můžeme hledat důvody, proč lidé ty lesy vypalovali nebo zapalovali. Jo? To vypalování implikuje jaksi intencionalitu, to znamená záměrnou činnost, zatímco zapalování se může dít i náhodně. Samozřejmě, že to náhodné zapalování lidma nemůžeme vyloučit, když tam někde byly sídliště, furt jim tam hořely ohýnky, no tak to občas... Asi chytlo, že jo? Tak to samozřejmě vyloučit nemůžeme, ale prostě mohli mít i důvody k vypalování, jo? Například palivové dříví potřebovali. To je trošku paradox. Já chci, chci to dříví na vohniště, tak jako budu zapalovat lesy, to přece naopak ne, naopak je budu šetřit a jako nebudu je zapalovat. No ale to tak jako nefunguje, to si tak představujeme my, že jo? jo. Ale vzpomeňte si na to obrovské množství toho dřeva na Havraní skále, co tam do dneška leží. Nebo na to obrovské množství skvěle připraveného, už suchého, pěkně prostě... Um, Dřeva na současném požářišti v Českém Švýcarsku z toho prvního slajdu nejlíp získám palivový dřevo, takže zapálím les. Jo, můžu kroužkovat stromy, můžu sekerou vosekávat jeden strom po druhým, kolem dokola a čekat prostě, až uschne. No ale mnohem, mnohem snažší je prostě si zapálit od odvohínku a jít do lesa a zapálit kus lesa, on mi vyhoří, no a za, pár pár leta mám nádherný prostě dřevo připravený k použití. Jo. Takže to může být jeden důvod. To nejsou fantazie, jo, To, je, to jsou v podstatě zkušenosti, z prostředí lovců a sběračů z různých oblastí světa. Jo? Tady mám australského aborigince na fotce z National Geographic. Jo? To samozřejmě není moc analogie našim podmínkám. Australská Bush, tohle je článek o tom, jak oni vlastně zapalují lesy, aby bojovali proti požárům. To je taky známá věc v Severní Americe, management hlavně rezervací, ale nejen, prostě i různých státních lesů už vypadá tak, že prostě lesy se preventivně vypalujou, aby se bojovalo proti opravdu velkým požárům. Jo? To znamená prostě řízení, vypalování, zabraňuje vnáší mozaikovitost, různověkost že jo, do té lesní krajiny a vlastně brání katastrofickým požárům směrem do budoucna. Jako na té ploše v Českém Švýcarsku, rozhodně už jako za našeho života žádné žádný jako velký požár nezažijem, že jo, samozřejmě to, um, to, si můžeme být téměř jistý. I když na druhou stranu uh, víc jak půlka parku je pořád ještě že jo, plná vlastně mrtvýho dříví a tam už letos může začít teda jako další pořádný, možná ještě větší požár než ten loňský, jako je to dost pravděpodobný, jako nechci se tu sázet, ale jako nad 50% se to stane a bude to ještě větší, ale nebude to tak hrozný, protože tam nejsou obce, jo, takže prostě to, že schořilo pár domů v Mezný a tak se doufejme, ne, nebude už opakovat. No ale můžu, jako víme z té etnografie, že jsou i další důvody, jo, například uh, lov. Že jo, na ty vypálené plochy, na ty paseky, které zarůstaly, to jak říkají lesáci, buření, že jo, my botanici spíš teda jako byliny, tak, tak to je šťavnatý a láká to tam zvěř, která se tam koncentruje, takže to máte jako když má myslivec újeď, prostě pro lovce. Skvělá situace. Navíc samozřejmě populace zvířat v lesích jsou nízký, takže když je prostředí mozaikovitý a takový jako pest, No, tak samozřejmě máme i jako celkově víc té zvěře. Ale nejen zvířat, ale právě té lísky, bezinek, maliní, ostružiní, že jo, všeho prostě užitečného, co roste, co vyžaduje prostě světlo. Takže to může být další z důvodů. No a potom později pastevci, tyhle oblasti nebyly téměř zemědělsky využívaný, to víme z těch všech výzkumů, ale sem tam se stalo, že ty pastevci, který taky asi vypalovali, protože chtěli pastviny, nové pastviny pro ta zvířata, tak sem tam si na, na požárovou lesní paseku zaseli třeba proso, jo? třeba nějaký obilí, který v zásadě metodou Sleshen-Bern mělo zřejmě mě obrovský úrody, ale to vydrží rok, dva, pak ty úrody prudce klesnou. Jo? Prostě ten popel je uživný, ale pak se to vypláchne a za chvilku ta produktivita jde o dolů, ale dělo se to. Máme z doby bronzový doklady z Českého Švýcarska, z jedné lokality, že v pozdní době bronzový, před třema tisíci lety, si tam někdo takhle na pasece vypěstoval obilí a v zásadě jednorázově a pak to zase zarostlo. Tak. Takže co z toho vyplývá teď úplně na závěr? bych rád řekl, co z toho všeho vlastně pro nás teď tady vyplývá pro takový důležitý koncepty, o kterých se hodně mluví. Já si myslím, že dost z toho vyplývá pro koncept divočiny. My pořád máme ochranu přírody legitimovanou v té praxi tímhle konceptem, jak, jak jsme o tom tady mluvili. Jo? Prostě my už neříkáme ochrana přírody, ale říkáme třeba návrat přírody. Jo? Ale návrat k čemu? No Velmi často v podtextu je návrat k nějakým divočině, návrat k nějakému stavu, který se nám zdá takzvaně přírodní. Ale vidíme, co je tady přírodní prostě, když vidíte ten příběh, jak z vlastně z lidské činnosti a z různých přírodních dění, a který trvá už od doby těch posledních mamutů, to znamená od samotného počátku um, doby, kdy se nám tady ustavovala ta naše jako příroda, no tak to není prostě příroda sama, to je opravdu hluboký antropocen tohle. To je těsná provázanost lidský činnosti s, s činností dalších prostě aktérů v tom vývoji, Jo, která prostě to je nerozpletitelný, neoddělitelný vzájemně. Co způsobil člověk, co působí klima, jo, co prostě způsobí, řekněme, kvalita vegetace v té požárové historii. To nikdy nerozpleteme, to prostě nejde. My jediný, co můžeme, je to fenomenologicky studovat a říkat tomu třeba ta, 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 požárová aktivita nebo požárový režimy, jo? ale jako nerozpleteme to do těch kauzalit. Jo. Takže to si myslím, že koncept divočiny v zásadě pro střední Evropu jako dost brutálním způsobem narušuje a téměř jako ruší. Jo. Co dál? No v našich lesích prostě hořelo furt. Jo. Ty lesy, já nechci tady mluvit, jako, že by byly adaptovaný na ty požáry, ale do jisté míry není asi náhodou, že zrovna v Holocénu dominuje středoevropským lesům Buk. Nikdy v minulých interglaciálech tomu tak nebylo. Buk byl přítomný, ale vzácný. Jedině v Holocénu, když to srovnáme, tak dominuje. To není náhoda, je to možná adaptace na požáry. A jiný typ adaptace v Holocénu je taky nápadně mnoho borovice. Všude, nejen v Pískovcích. Jo. Celý západní Čechy jsou třeba boroví. Tam o té požárové historii začínáme tušit a docela se dí, teprv, jo, teď teprv v posledních letech, a docela teda tam je intenzivní požárová aktivita a taky k tomu nemáme dost uh, zatím dobře udělanou archeologii, protože tam zkrátka ta archeologie zatím se, se tak moc nedělala. Jo. Takže to uvidíme do budoucí. Budoucna. Ale minimálně teda výjima toho okna 6 zhruba 6 až tisíc let před naším letopočtem, před dneškem, pardon, v horách, je takový okno, kdy nehoří. Ale jinak prostě toto to je, to je výjimka v těch horách, jo, v tomhle okně. Ale mimo tohle okno a v jiných územích než horských, vlastně hoří pořád v těch lesích. Takže jsou odvěky v zásadě přirozeným jevem. Jo? Přirozeným ale v uvozovkách, protože co je v tom hlubokém antropocénu přirozený? Jako bez lidí to ne asi, že jo? Přirozený, je prostě, přirozený jsou tam i ty lidi, jo? takže v zásadě, v zásadě jsou požáry přirozeným jevem v tomhle smyslu, a proto bychom asi neměli minimálně z těch velkoplošných chráněných územích vylučovat, a nebo aspoň absolutně vylučovat. I když samozřejmě uznávám, současný zákon neumožňuje vypalovat lesy, to je jako jasný, ale zákony jsou na druhou stranu, uh, že jo, se dají taky změnit, jo. Zvlášť, když teda jako přicházíme s nějakým novým náhledem. No, asi tušíte, proč tady mám Hrušinskýho, že uh. Ten oheň je posel smrti že? a to by mohl být takový závěr, jasně, ale ta smrt je zároveň součást života, jak tady vidíme, součást té obnovy, jo? čili prostě můžeme se na to podívat i optimisticky na celou tu věc. A nakonec tady tohle máte měsíc po požáru v Českém Švýcarsku a už to začíná vypadat docela optimisticky. Že? A tu havraní skálu si po 17 letech všichni fotě, jak je krásná, živá, zelenoučka, optimistická byť jako kdo má detailnější vhled, kdo tam třeba na té ploše byl, tak třeba může trošku se vošívat, když tam třeba vidí, jak tam zmlazuje vejmutovka, jo, tak to jako třeba jakožto invazní rostlina dnes dokonce podle vyhlášky, tak to jako může být tak jako nesprávně, jo, já tohle nechci soudit, ale zkrátka celkově si myslím, že ten oheň je obrovská příležitost za pro výzkum samozřejmě vidět prostě, jak opravdu to na tak velký ploše bude fungovat, co se bude dít, bude to nepochybně zajímavý, ale myslím si, že příležitost i jako pro ten park samotný, dost možná, že nám ten oheň tou svojí mozaikou, kterou tam vnes, zaprvé nás bavil toho, jak těch, těch uschlejch, teda stejně už kulturních smrkových lesů do velké míry, ale za druhý v zásadě vnes do toho, prostředí parametry, které můžou prostě z Českého Švýcarska udělat špičkový park prostě evropský úrovně co do kvality toho prostředí. Jo, opravdu to bude prostě exemplární příklad jako prostě e, zřejmě skvělého žádoucího vývoje. Já v to aspoň doufám, jo, byť v detailu třeba se můžou vyskytnout problémy jako s tou vejmutovkou. Tak já moc děkuji za pozornost. Tak, Petr pokorný a ano. Jo, díky za přednášku. Já mám na začátek takový rozehřívací dotaz. Proč nemají pastevci žijící pod převisem hluboko v lese kamenný nástroje a proč nemají nějak, nějakou základní formu umění, kterou by tam prostě člověk našel jako, jo? Proč, se, proč se vlastně obejdou bez toho kamení, jako? No takhle, oni mají, ale, ale jako úplný minimum. Je to prostě z toho důvodu, že oni jsou toulaví, to znamená, oni jsou neustále v pohybu a kamení je těžký. Jo? Takže prostě nejen, že je těžký, ale protože jsou v zásadě ze svého pohledu jako, že jo, v mimo ta sídliště, ve volné krajině, to znamená, ne, extra múros by se asi neřeklo, to by se týkalo že jo, třeba Říma nebo prostě města, ale řekněme jako extra domus, jo, tak samozřejmě všim šetřej, oni nerozhazují kolem sebe kamenné nástroje. A obecně nálezy kamenných nástrojů jsou extrémně vzácní, Co nacházíme, jsou úštěpy po jejich výrobě.

ty se dělají na sídlištích, to si nedělá pastevec někde v lese, ten už jde s hotovým, jo? takže ty důvody, my jsme to zkoumali v prostředí pastevců různě, jo? takhle si to všímám, třeba nevím, jsme byli v Turecku mezi pastevci nebo jo, ve střední Ázii, jo, a když, když přijdete třeba na takový středoazijský pastevecký urtoviště, po tom, co bylo na podzim sklizený a odvezený, tam nenajdete lautrnic, jo? to se všechno prostě zužitkuje, sklidí, odveze, Všim se šetří. Jo. Takže to jsou tyhle, tyhle v zásadě důvody, ale e, samozřejmě existují vzácné nálezy i z pastaveckého prostředí u nás, třeba z Českého ráje, z Převisu. No a umění, s tím je to vůbec špatný. U nás prostě by byli nějaký nekreativní ty lidi. Jo. Prostě. Umění lovců mamutů je, je krásný, je unikátní, je to nejstarší keramika na světě, ta Venuše například, že jo, to je prostě špičkový umění na svoji dobu, prostě nepochybně, ale později, ještě v Magdalénu, jo, dobrý, v českém krasu, jako nálezy jsou, ale pak to jako končí a v podstatě to umění, nebo ta kreativita se realizovala asi jinak v hudbě, v, pohádkách, možná malovali na skály, ale to se u nás nedochová, jo? To, jako dobře, jsou tady třeba, že jo, z mladických jeskyní nějaký nálezy, ale je to extrémně vzácný a ty mezolitici, já si ty převisy představuju počmáraný okrem a, a, a tím, že jo, sazema, a, ale to, to nemělo šanci se jak, jakkoliv uchovat. Byť my to jako hledáme a snažíme se to detekovat třeba na zřícených stropech, který tam ležejí už zasedimentovaný, ale zatím nic. No, takže s uměním je to špatný. Já mám takovou ne nezodpověditelnou otázku. To, co jsme slyšeli, tak trošku asi hodně lidí nebo vnímá, že, že, to je dobrý důkaz pro to, co si tak jako myslíme o, to, o té dynamice po těch ohních. Ale je vůbec nějaká cesta, jak tohleto v současnosti, zejména ten závěr, který tady zazněl o tom, že aspoň občas ten oheň nechat být, je, je vůbec nějaká cesta, jak tohle komunikovat v současné společnosti? Já jsem, děkuji za tu otázku, já myslím, že je celkem zodpověditelná, zodpoví tamhle Ondra Sedláček, ve své přednášce, protože Ondra to jako se snaží komunikovat a jako ono to pravděpodobně, aspoň jak já to sleduju, něco dělá. Není to jednoduchý. Jo, a já se setkávám v té praxi, kdy se to snažím komunikovat zhruba tímhle způsobem, jak jsem to tady předvedl docela jako s rozumnýma, vstřícnýma postojama, který někdy tak jako vypadají, no dobře, takhle si to jako interně můžeme říkat, ale ne, aby se to dozvěděl ten hejtman na ty starostové, o to by bylo teda opravdu jako fuj, že zvlášť to, co jsem si dovolil říct tady vědomně, jako že prostě nás ten oheň zbavil toho, toho uh, mrtvého smrkového lesa, že jo, tak jako třeba jak interně bych ještě prostě dodal skvělá služba, že jo, prostě zadarmo ještě navíc, jo. A... Úplně bych neřekl, oni nejsou úplně jiný, ona je tendence jako úplně jinak číst, ale když si to člověk veme jako poctivě vedle sebe, že jo? já jsem si dal třeba vedle sebe tu zprávu Jakuba Hrušky, potom zprávu Millerovu Saskýho, že jo, prostě v zásadě paralelní, pozdější teda vyšla. A potom prostě tu hasičskou zprávu, jo. Když si to člověk dá vedle sebe, oni v podstatě neříkají nic jiného, Ale prostě ty čtenáři už v tom něco... Jo, Hrušková zpráva jako neříká, že jako... Uh... No dobře, tak hrušková zpráva, tam má ten model, jak ukažoval Petr Tureček, ten americký model na šíření požáru, to je zřejmě nějaký mainstreamový, oni přesně ten aplikovali a zjistili, že kdyby se vytěžilo kůrovcové dřevo, tak ten požár se šířil asi dvakrát rychleji, což je doložený praxí, že opět pozorováním i hasičů, to říká hasičská zpráva, na těch plochách ryb byly vytěženy už asi dva roky a zarostly hlavně chrasticí, tak to blaflo a to tam jelo prostě. A když už se ten požár rozjede, tak on jako vyjede do toho lesa o to jako intenzivně. Ale na druhou stranu velmi rychle se to pak za hranicí toho lesa, na který on narazil na tu frontu, tak jako se vlastně zpomaluje na tu úroveň, jako by byl zhruba se šířil i bez té paseky. Takže je to taková jiná dynamika. Ten model jim hodil, že by asi o polovičku víc plochy vyhořel. To si myslím, že je nerealistický, to tam prostě nějaký vstupní parametr strašně jako ten model ovlivnil, já tomu moc nevěřím, ale v zásadě jako na tom se shodujou, ale neschodujou se už, jo, ale model ukázal, co, co můžeme dělat, že jo, jo? model je pravděpodobně blbej, jak už to s modelama jako často bývá, ale v zásadě se shodujou, jo. Ale pak třeba Hruška říká, a to je měření, krásný, že jo, z těch staniček, živej les, měl nižší půdní vlhkost, ta půda v živém lese byla suší než v mrtvém lese. No to je logický, po transpirace ty stromy to tahají, vysušují, ale fakt jako signifikantně a hodně, jo, opravdu jako výrazně a v tu kritickou dobu to byl asi faktor, takže zase, jo, to je prostě změřený fakt, ale samozřejmě ta interpretace jako se nedělá v těch zprávách nějak jako radikálně, spíš se o to mlčí, pak to interpretují často ovšem sekundární uh, interpretátoři a, a nebo třeba dokonce ty novináři, že jo, který to pak jak přifukujou, takže se to polarizuje. Ale jako na úrovni vlastně na, v té první línii, jako uh, jako to rozhodně prostě žádný silný vlastně závěry z ničeho, jak jsem teda aspoň já to čtu, vlastně nevyplývají, jo. Ale velmi rychle se z toho vlastně stanou, jo. A pak v těch argumentech, že jo. Jo. Tam v Hruškově zprávě je nádherná ta závěrečná pasáž, já jsem teď teda zapomněl autora, je to v zásadě sociolog, a ten píše, vlastně dělá jako, kvalitativní sociologický výzkum v Českém Švýcarsku, jak lidi vnímají to kůrovcový dřevo a jak vlastně oni v tom vidějí, jak jsou zvyklí na vedle krbu, jak tam mají prostě naskládaný ty polínka, oni to vnímají jako ty polínka ke krbu, oni tomu říkají dříví, jo, to není mrtvý les, to je dříví. A oni tam to dříví nechali ležet, jo, takový hodnoty, takový, jo, my bychom to chtěli do toho krbu, kdyby nám to dali zadarmo, že jo, to by bylo, jo. Čili, jo. A samozřejmě ekolog, biolog to nevnímá jako dřív jako substrát pro zajímavé houby, pro zajímavé brouky, jako něco, co prostě třeba umožní uchovat vlastně ten, ty půdy že jo, v nějakém rozumném stavu, ty mikorizní vztahy, že jo, jako vytěžit, to neznamená jen vytahat dřevo, to znamená to úplně rozjezdit, v zásadě zničit půdu, spustit třeba erozi, jo. čili prostě, jo, ale to už jsou vlastně jako sekundární interpretace. Jo, přesně tak, Hunt Krajhans, ano, ano. Velmi, velmi zajímavá, zajímavý vhled. Jiří Gut upozornil na Honzu Krajhansla a taky mi dovezl knížku, teďka přijel od Pavla Klováče, přítele, který teďka je ředitelem ve věčkovské knihovně a já udělám takový oslý k té, další, k té další přednášce. E, dovezl taky e, u Bažiny e, v Drnovicích čtený Ulčákův rok, to je Ulčák je e, kantorem na brinské environmentalistice a píše takové nekorektní básně, tak vám jednu přečtu. E, Vyruju Jiřiny, sklidím fenikl, jediné v čem jsem kdy vynikl, rič do půdy znalecky vnořím, jako hus pro pravdu zhořím. Zhoř, takže tolik k ohní. Zároveň je tam to téma, které nás čeká, protože po dlouhé době ekologické dny se budou vracet jako k, k, tématu náboženskému a potom ještě Alice Koubová. Ale protože máme už stabilní spoždění, tak bychom začali se na 45. Děkuji, Petr Pokorný.